Ahoj, já jsem Rodnis a vítám vás u dalšího pokračování ze hry The Long Dark. The Long Dark už dlouho nebyl, asi tak 2,5 měsíce, co jsem vydal poslední video, ale to nevadí. Jelikož mi teď nejde internet kvůli bouřce, tak jsem se rozhodl, že si natočíme další díl a uvidíme teda, kam nás zanese tady ta místnost se za dveřma, protože já jsem na to hrozně zvědavý. Jinak máme nějaké equip jako jenom 3 náboje do riflovky a jinak jako to za nic nestojí. Výjimka je možná tady ta Down Vesta, která je úplně nová, koukám. Pak tu máme ještě jednu, ale no tak takový bordel dělat. Pak tu máme zlomený šíp, taky zajímavá novinka. A dále pak už počkej, jenom jídlo. Z jídla je tu peanut butter. Takže arašidový máslo, úplná novinka. To je perfektní. Tak, to mě tak napadá, ještě nemáme hlad. Tak a my se tam teda půjdeme podívat a uvidíme, co za novou místnost tady na té přehradě je. Uložilo se nám to a... zajímavý. Všude police. Koukám tady hned Wood Matches. Pěkný. Fire kabinety, paráda. Musíme toho pobrat co nejvíc, to se bude hodit. Úplně ideálně nějaký náboje by se hodili, co? Tady už tohle nejde probrat, jasně. Tady taky nic není. Tak, skákat nemůžem. A... Carter River. Tak to jsou nějaký dveře asi na tu, na řeku, nebo nějak tak, nevím, jak to tady je. Každopádně to můžeme prozkoumat až potom. Soda, ta se hodí. Sody, těch máme dost, že jo. No, máme jich 5, 6, ne, 5. Zmátla mě ta tomátová polívka, ale dobře. Kdyby náhodou nějaká z těch skřínek nešla... Nice, paráda. Nice. Tak máme tady nějaký oblečení, koukám. Tak paráda. Takže, kde pak to máme? Svetr. Neoblíkl jsem si ho už, nebo nemám ho. My tady máme ještě jeden, co? Jasně. No tak tohle jde roztrhat, proč ne? A kdyby náhodou ani jedna z těch skřínek třeba nešla to, tak ji můžeme vypáčit, protože máme páčidlo zrovna teď. Co mi to akorát stalo. Water bottle, paráda. Úplně skvělý. Workbot. Skvělý. Nádhera. Koukám, že je tu docela slušný equip. A to je to, co se počítá, ne? Tak, my se teplo oblečem. Paráda. Já se chtěl podívat na ty workbooty. To jsou oni, že jo? Ty nám přidají tolik. My tady nemáme ještě lepší. Měli bychom tu mít, ne? Tohle jsou basic boty, jasně. A ty nám přidají o 0,5% tepla navíc, takže to se hodí. Tak jo. Tady už teda nic nemáme. A tady, tady to pokračuje. Krása. A co tu najdem teda? A tak asi nic moc. A možná, že by tohle to šlo spuštit. Ne. Tak fajn, no, tak nic. A koukám, že už tady nic pořádného není, co? Jo, tady ještě pokračování. Pozor na to, ale... Rozsvítit tu asi nepůjde, co? Ha, kéžby. To by bylo skvělý. Ale... Počkej, ňu. Byla, že jsem si to ani nevšiml pomálu. Scrap metaly, nevím, jestli je mám brát. Jako, oni jsou docela těžký a zatím je nevyužiju. Tak máme další pokračování. Další nějaký ty... turbíny nebo něco takového podobného na ten způsob, že jo? A tady v sudících nic není, bohužel, ne? Jako fajn, že se tady potom dá chodit. Pro případ už jsem docela připravený na to, abych si vzal riflovku do toho, do ruky okamžitě a začal pálit po případním nebezpečí. Nějaký vlci tady určitě musí být. To mi neříkej. Další Wood Matches. Jako já jich mám docela dost, ale vzít je můžu. Přece jenom jsou to jenom 4. Tak. Co najdem zde? Nic. Překvapení. Tady taky nic. Jasně.
Tak aspoň ty noviny poberem. Tady taky nic. Workbench, tak co my si můžeme udělat vlastně? Tohle je torčka, jasně. Torčku si můžeme udělat. Na rybaření, ten háček taky, pěkný. A Rabbit Smith, nevím co to je, ale to je nějaký ten, jo. Nějaký ty v oblečení, co si můžeme postavit. Počkej, co je tohle? Arrow Shaft, zajímavý. Jo, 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 tohle to je novinka, to jsem přidal úplně nově. Tak, tady to teda už máme prohledaný. Tady taky nic není, jo. Co pak to je? Torčka, takhle vypadá torčka, jo. No nádhera, pěkný, paráda. Koukám, že je to tady hodně velký pokračování, co? No, měli bychom být opatrný, dávat si pozor. A hlavně nesmíme zapomenout na to, že ještě tam vzadu máme jedny dveře. A další šála. A jakož je tato v lepším stavu, tak si bereme tuhle. Paráda, tak tady máme další věci, že jo? Kanistr máme, ten zatím brát nebudu. A tady se koukneme, kam to vede teda dále. No je to tady hodně zajímavý. To, co tady ještě nebylo teda, to jsem hodně překvapený. Baťoch, máme tady něco? Není tady nic. Teda jako koukám, že si tady s tím tvůrci dali konečně záležet tady na té přehradě. Teda pěkný, fakt pěkný. Nečekal jsem, že tady bude takovýhle pokračování. Myslel jsem si, že to bude taky pokračování jako o trošku menší než tohle, ale tohle mě teda překvapilo. To byla nějaká ta krabička na to. Nějakých těch nářadí a tak podobně, to už máme, takže proč bych to měl dát po druhý, to nevím. Oh, nice, krása. Tak jsem to za úplně zbytečně, ale to nám nevadí, ne? Počkej, já to najdu. Vyhodím to. Paráda. Tak. Kde pak máme ty kalhoty? To jsou oni? Ne, to nejsou oni, ne? Tam ty byly lepší. Nebo ne, kecám? No tyhle ty jsou v lepším stavu? Ne. Tak tyhle ty jsou lepší, jasně. Čepici už máme, paráda. Můžeme dál pokračovat. Tady už jsme prohledali, jasně. A tady? Ne. Yes. Paráda. Tak jsme nakonec něco našli. Ty, beru. A tady? Další sirky. Jakoby jsme těch sirek měli málo, co? Počkej, proč tam lezu? Já už jsem přesával maximum tady koupím. Tak. No, tady už by to mohlo končit, co? Neříkám, ale. Lednička, paráda, hohoho. Máme úplně všechno tady. I když ona je všude zima, tak nevím, proč to je v lednice. Jako by tady snad někde mělo být horko. Sem se nedá vlíst, ale tady pěkně fouká. Tady máme nějaký to jídlo. Paráda. Mikrovlnka. Cup of herb. Tak hele. To se hodně, hodně jako to vyvíjí, ta hra. To jako jsem nehrál hodně dlouho, tak koukám, že jako nestačím zírat. Prostě jako jsem v úžasu. Fakt je to pěkný tady. Flérku nechci. Dokonce už i televize tady je. Co pak to tu máme nahoře? Nic, co by nás zajímalo. Mě by zajímalo, kam potom vedou ty dveře. Další jídlo, že jo. Tak, my si tady vezmeme jenom to. Kde to máme? No kde to je? Tady to. Tak, my si jenom to dolejem. Benzínem, že jo. Tak. Kolik máme ještě benzínu tady? Nebo to už byl poslední? 1,3 kg, to už vyhodíme. Tak. Tohle bychom mohli spacifikovat, nebo se aspoň najíst, jo. Vypijeme tady čajíček. Tak, paráda. Sníme nějaký to. No.
lepší než nic, když ani ten otvírák nemáme. Tak. To bylo lepší s puzzlema. A co najdeme teda zde? To bylo jiný zase. Další sivinky. Kolik těch sivinky tu mám? Lalalalalala. Oni jsou všechny 100%, nám stačí dvoje. A počkej, to tohle to se mi taky nelíbí docela. Tyhle ty si obleč, tyhle ty vyhoď, tyhle ty taky vyhoď. A tohle nevím teda, to taky asi vyhodit. Tak jo. Měl jsem udělat nějaký pořádek tady. Co máme zde? Nic. Nic. Rukavice. Ty nemáme ještě, ne? Tak. Takže je tady 6 stupňů, to je docela slušný, to by šlo. To je pěkný. Hala, hala, hala. Tohle je baby cool a tohle to bude určitě lepší, že jo? Ta je nádherná, pěkná. Tak. My než odsaď odejdeme, tak budeme vypadat jak... To hele, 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 hele. Krásný, krásný. Dřevo, zase noviny. Rádio, jde zapnout? Ha, možná nám tam něco chybí, co? Ale nevím co. Takže to je... To je, koukám všechno tady. Že jo, nic už, co by nás překvapilo, jasně. Tak my se půjdeme podívat zpátky na ty. Na ty dveře dozadu. A uvidíme, co tam najdeme teda. Tak bych se ještě podíval, kolik máme těch scrap metalů. Vyhodíme jeden, tak. A máme hned místo, paráda. Tak jo. Docela dost dlouhý komplex, koukám. Zajímavý je to tady. Zajímavý. Akorát škoda, že no, ono je to jedno, protože já bych stejně buď hrál na tom, na serveru na Minecraftovém, a nebo bych prostě šel spát, takže hunting knife. To ani nevím, že tady je. No doufám, že ho mám, pokud ne, tak už se pro něj vracet ale nebudu. Tak. A jsme teda v místnosti, kde jsme chtěli být, co? Tady. Tak. Už jsme to prohledali. Tak co tady máme? Carter River. Kam nás to zavede? To je někam ven. Ohoho. No pěkný. Pěkný. Teď jsme z druhé strany. Z druhé strany řek to. Z druhé strany přehrady. A je to hodně zajímavý. Pěkný. Tak to jsem ani nečekal. Že někdy nám tohle zpřístupní, ale jak vidím, asi jo, no. Další svetr. Jako bych jich neměl dost. Ale já nevím, proč to nebrat, jo. Ale mě to úplně fuk, protože já vždycky vezmu a pak... Co se nám nehodí, to vyhodíme. Hele, tady se dá krásně slézt, to napadá, no. Je to tady hodně dobře udělaný. Tak pojď, co tady najdem? Další noviny. Tady ale už nic není. Tak. Tady je pokračování ven, pryč. Tak třeba najdeme nějaký další nový ty oblasti nebo krajiny, dá se říct. No můžeme se vydat teda tímhle směrem. Doufám, že nás tady nikdo nepotká, jako. Ještě, že máme to osvětlení. Tak. Pěkný, no. Tak kam nás zavedeš, cestičko? Tady, jo, dolů. Hezky na to. Pod přehradu. Hele, zajícové jsou tady. Já nevím, jestli tady byly zajíci předtím, ale... Krása. Pod přehradou jsem teda ještě nikdy nebyl. Takže se můžeme vydat teda dále. A nám ani není moc zima, hele. Je nám jenom tolik. Takhle my jsme docela hodně slušně oblečený. Na to, že je zima, tak v okolí je jenom -2 stupně pro nás. I když je větší zima, možná 20, ale my jsme
fakt skvěle oblečený. Takže my se vydáme teda dále. Tady asi podél té řeky, no já nevím. Ona to taky jako nikam moc nevede, ta cesta jako no. Já furt mám v plánu někdy tady najít ten úkryt, doufám, že se mi to podaří. Protože tam mají být prý ohromný zásoby. Tady nám to někam vede. Jasně. Možná, že je to slepá, co? Vypadá to tak. Možná. Zase bych, já bych se tady nechtěl ztratit, jo, ale... by nás to aspoň zavedlo někam, kde je pořádný loot, jo. No, tak sem se mi moc nechce, já bych šel radši podél té řeky. Vrátím se zpátky. A poběžíme podél toho. Já jsem se po případě můžem vždycky vrátit, ale ona je ta mapa hodně velká, jak jsem zjistil teď, no. Hodně velká, ono jako vyznat se tady, to je umění. Tak. A, no, tak možná se přeci jenom bude muset vydat tamhle tím směrem, protože asi nám ta hra na výběr nedá. Bambus, hele, pěkný, my ho můžeme sebrat, jo. Zajímavý, a co s ním můžu dělat? Ty kundy, toto jako si vykouřím ty doutníky, nebo já nevím, jako, no. Ale jako pěkná obloha. To se musí nechat prostě. Není nic krásnějšího než tady procházka v The Long Dark. Za měsíčního svitu. A obklopen samotou. No a teď už jsme zase tady. Já nevím, kudy se kam vydat. Tady to je slepá, jako vždy. Tak aspoň, že tak. Takže musíme chtě nechtě tudy. No tak zase nějaká nová lokace nás čeká, tak necháme se překvapit. Možná minus, hele, ne, jeden stupeň, paráda, už nám to zase klesá. My jsme v pohodě, relativně jsme v pohodě. Mám to tady docela dobře rozehraný, nevím, jak jsem hrál minule, co jsem měl vlastně za postavu v tom díle, ale jako to už na tom nesejde. A důležitý je, co je teď, ne, co bylo potom. Takže, co najdem zde? No hele, jeskyně, ty krásu samý zajímavý věci. Cave. No tak, co budeme dělat v jeskyně, doufám, že tady na nás nevyskočí nějaký vlčáci, hele. Jasně. Tady ale, počkej, Cart River, jasně, já jsem si vybral špatně, počkej, ne. My musíme zpátky do jeskyně, tak. A... co pak zde najdem zajímavého? Relativně 8 stupňů, hele, co tady se děje? Firewoody beru, ale... Ne, pojď sem, dej to sem! Paráda. Po případě bychom si mohli zapálit oheň, ale... Je tam někdo? Doufám, že mě nechcete vystrašit. Za chvilku mi to tady, připomíná mi to hodně moc k Holab mi to připomíná. Tam jsem se taky jako docela to vyskytoval v těch jeskyních a jako nevím, není to tady moc příjemný ty jeskyně, jo, ale co se dá dělat, no. Tak musíme to přežít. Doufám, že to vede aspoň někam. Encumbered, jo, já se tady můžu vyspat. Máme spacák? No ještě že tak. No, bychom se mohli po případě vyspat, jo. Ty krása, takový obrovský jeskyně, ale fakt obrovský. Hele. Paráda. My se tady můžeme dokonce i zapálit to. No krásný, ale to už je pro nás úplně přímo připravený tady.
Tak, hele, to je novinka, ale Fly Striker, Match, Flint, oh, pěkný. My to zapálíme starým způsobem, klasickým, že jo? Oh, a co s tím mám dělat, jako? No moment, jako, co dělám? No jak to zapálím? Tak to nechápu vůbec. No ale... Tak mi půjdeme spát, no. Tak když jsme tak unavení, tak to už jsme aspoň na těch 6 hodin. Doufám, že nás tady nikdo nepřekvapí. No počkej, on mi jako zmizel. Kam mi zmizel? Já jsem vůl teda. Pojď sem, já už vím, že jsem úplně unavený. Místo toho, tak jsem to sebral, jasně, teď už se můžeme vyspat. Doufám, že nás nic nenapadne. Relativně by měl být i den, až se vyspíme to. Tak, you have survived 12 hodin, to je docela slušný. A tak ona ještě větší tma než byla. Ale to nám nevadí, my si zapálíme. Hlavně nesmím vzít ten, musím ho vzít. Protože to by bylo špatný, kdybychom ho nevzali. Tak. A jo, to má to sou beru, určitě. Ale koukám tady nějaký ty reklamy, ty dřeva taky beru. To se hodí všechno. Jo, trsty. Oh. Musíme to vypít všechno, to jako pozor. To jako všechno musíme vypít tady. Máme žížení jako krávu. Aspoň se zbavíme toho bordelu tady. Ty plechovky, máme jich tady spoustu. Tak samý nový věci, překvapení jako kráva tady. Teda. Prostě koukám a zajímavý je to tady hodně, hodně zajímavý. Akorát nevím, co tady s těma, no já nevím, jako ty jeskyně jsou docela zrádný, koukám tady. Tady se ztratíme hned. Doufám, že tu ještě bude něco zajímavého, aspoň. Tak, teď si musíme pamatovat, kudy jsme se vrátili. Já vím, že tudy. Ne, pozor, tudy. Už se tady ztrácíme, to je klasika. Tak. Tady tudy jsme ještě nešli. A nebo už šli. Nešli, ne? No doufám, že teda nešli. Ha, tak asi šli. Jej. To poslední, co bych potřeboval, je se ztratit tady někde v tom. V jeskyních. Takže... Čkej. Tebe jsme prohledali už, jo. Jo, tady se to větví, takže my jsme přišli asi tudy. Asi tudy. No tak to nevadí, my se vydáme. Nevydáme. Počkej, tudy jsme přišli, ne? A tudy se jdem podívat dále. Jasně, tak tady už nic zajímavého není. No tak tím pádem exkurze skončila. My se můžeme vydat zpátky teda na povrch. Protože jeskyně nám přinesla jenom pár zajímavých věcí, nějaký poznatky, nic moc teda. Nic velkého, co jsme chtěli, třeba nějaký, ale fakt epický věc je brutální, třeba nějakou zbraň, třeba něco novýho. A tak nám nezbývá nic jiného, než se vydat na Carter River zpátky a pokračovat teda tímhle směrem, viď? Protože nic jiného nám nezbývá.
ale uvidíme, ještě zahnem tady kousek a myslím si, že pro dnešní díl by to úplně bohatě stačilo. A jak tak koukám, stejně tady máme za to slepou, takže úplně to slova exkurze skončila, my se musíme vrátit teda zpátky a to by bylo asi tak všechno pro dnešek. Já vám chci poděkovat za to, že jste se podívali na tohle video, pokud se vám líbilo, tak určitě dejte palec nahoru a popřípadně nějaký hezký komentář a já se na vás budu těšit zase u dalších dílů The Long Dark, možná, pokud mě to bude zase bavit, pokud budu mít chuť, anebo u dalších jiných her. Mějte se hezky, děkuju vám a ahoj.